Ahoj, děti! Na straně 58 jsme se propočítali ke čtvrtému cvičení. Tak, co to tady máme? Odčítání celých desítek. Tak já vás nejdříve interaktivním cvičením připravím. 99 minus 60. Desítky od desítek. Rovná se? 39. 97 minus 20. 77. 86 minus 20. 66. 95 minus 50. Kolik? Jaký je výsledek? Jo, 45. 71 minus 10. Tak to je lehké. 61. Připravení? Dejte se do práce, přerušte video. Výborně, vypočítali jste, takže řešení. Nejdříve bylo v zadání počítej. Tak pojďme si říct výsledky jednotlivých sloupečků. 84, 74, 64, 67, 57, 47. 66, 56, 46, 38, 28, 18, 39, 49, 49. Nebylo to moc rychle? Tak to ještě chviličku nechám, abyste si to mohli prohlédnout, ale máme tady pouze dvě žlutá čísla. Proč pouze dvě? Výsledky příkladů, které jsou větší než 70 a zároveň menší než 91, vyberuji žlutě. Takže větší než 70 a zároveň menší než 91. 84, 74. No, opravdu, opravdu tady jsou pouze tato dvě čísla. Tak dobře, máte? Fajn. No a. Mohlo by to končit? Ne, ještě si vás pořádně procvičím a prověřím. Tak, příklady vypočítejte tak rychle, abyste to zvládli dřív, než se objeví výsledek. Ale ty vaše výsledky, ať jsou taky správně. 91 minus 10. 81. 86 minus 50. 36. 99 minus 30. 69. 84 minus 40. 44. 78 minus 20. 58. Dobrý, stačili jste, no tak jestli ano, tak vás chválím.